Děkuji, paní předsedkyně, za slovo. Vážená vládo, pane ministře, jediný ministře, ale to je nejdůležitější ministr, ostatní tady nejsou. No, já nejprve řeknu pár věcí, já jsem politický statement nechám na třetí čtení. Nejprve řeknu pár jako záležitostí, poté si dovolím tady přečíst takový dopis nebo článek, který se týká právě těch důchodců, současných důchodců, který si myslím, že to krásně dal dohromady. A myslím si, že to nahradí spoustu jiných slov, když tady budu číst ten článek, nebo je to dopis, možná to dostali i další poslanci, takže se omluvím, jinak vždycky jste zvyklí, že mluvím z patra, tak teďka budu, protože to není můj dopis, moje slova, tak to budu číst. Než se ale k tomu dostanu, tak já bych chtěl říct jednu věc. My se tady střídáme u toho pultíku, vy nás, možná víme, pana ministra moc neposloucháte, je vám to jedno a my se i přesto tady střídáme a říkáme ty věci. No a já teďka řeknu proč, jaká je ta moje motivace. No je to proto, že až na naše slova dojde, tak vy nebudete moc říct, že jsme generálové po bitvě, že jsme předtím nevarovali nebo že jsme to neříkali. Úplně totiž podobná situace nastala, ta analogie stejná, u digitalizace stavebního řízení. My jsme na to upozorňovali, chodili jsme na mikrofon, posílali jsme dopis otevřený už na konci loňského roku, byť účinnost byla od 1. července, takže vy nemůžete popřít, že by jsme na to neupozorňovali a že jsme teďka chytrý jak rádio, až jakoby poté, co tam problém nastal. My jsme na něj upozorňovali a varovali, že to může nastat už půl roku předem. A teďka vlastně je to totéž. My tady vystupujeme, my si z toho nic nevemete, my vás asi nepřesvědčíme, to asi není ambice, i když vlastně tím pozměňovacím návrhem pana ministra k svému vlastnímu návrhu tam nějaký posun je, k tomu se ještě dostanu, ale vy už nikdy nebudete moci říct, že my jsme to neříkali, nebo že jsme tady k tomu nevystupovali a že ta situace se změnila za pochodu a tak dále a tak dále. No a teďka to je ta první věc. To je ten pozměňovací návrh. Tady bych chtěl upozornit, když jsme ve druhém čtení, vy jste říkali v prvním čtení, když jsem vystupoval, já jsem si teďka četl stenozáznam, co jsem k tomu řekl, že máte k tomu jasná data, já jsem se tady rozčiloval, že vy nevíte, jaká bude inflace příští měsíc, ale víte, co bude za 30 let a že to je takhle jasně dané. Žádný horní limit pro tu chvíli nemáte a ta rychlost 2 měsíců za rok je optimální. Uplyne pár týdnů nebo pár měsíců mezi prvním a druhým čtením a vy sem najednou načtete pozměňovací návrh, který ten princip úplně mění. Jde tím směrem, který jsme řekli my, byť se zastavuje na 67 letech, ne na 65, jak je to nastavené dnes. Tak bych se chtěl zeptat, jak to, že došlo k té změně? Platí-li teze, že jste to měli spočtené před prvním čtením a teď to měníte, tak jste to měli spočítané špatně a teď to měníte. A nebo to tak hrozné, jak tady strašíte, není a můžete si dovolit dát sami k sobě pozměňovací návrh. Ale něco platit musí. Jo? Není možné, abyste nám řekli, že i před prvním, i před druhým čtením jste to měli promyšlené, byť měníte úplně tu základní filozofii toho svého původního návrhu. Na to bych chtěl slyšet odpověď, ideálně od pana ministra. Tu druhou tématiku, které bych se chtěl dotknout, a pak už se vrhnu hned na ten dopis, který tady přečtu, nebo na ten text, a zbytek si politicky řeknu ve třetím čtení. Ten se týká toho, čemu já jsem se věnoval v tom prvním čtení. To je ten váš příslib, že lidé budou žít v důchodu 21,5 let v průměru. No, ale ono to tak není. Já jsem se díval na Český statistický úřad. Průměrný věk dožití u mužů je 77, cca u ženy 83. To znamená, že kdyby se chodilo v těch 67, jak říkáte vy, tak je tam průměrný muž 10 let, průměrná žena 16.
Těch 21, to není ani omylem. A já jsem vám tady říkal, že já chápu tu vaši ekvilibristiku se statistikou a s čísly. Vy nepočítáte průměr za ten celý ročník, to je těch 77-83. Vy počítáte průměr těch, kteří se dožijí minimálně těch 65 let. A tím se dostáváte samozřejmě výš a pak tam můžete vykouzlit těch 21 let v tom důchodu. Jinými slovy, vlastně tím v překladu říkáte, že tam nezapočítáváte do toho průměru lidi, kteří do důchodového systému 20-30 let platí a pak se ho třeba z důvodu nemoci nebo nehody nedožijí. Nedosáhnou toho věku 65 let. Ale do toho systému 20-30 let, někdy třeba 40 let, spořili. Jako takovouhle statistiku, které bych já bych mohl říct, jaký je průměrný věk dožití u lidí nad 90, který se dožijí minimálně 90 let. No tak to, rozumíte, to je logika, s kterou já tedy souhlasit nemohu. Jakkoliv uznávám, že to je docela chytrá práce s čísly. Jinými slovy, těch 21 let je iluzorní, protože my vždycky musíme počítat průměr za celý ten ročník a neházet přes palubu ty, kteří měli tu smůlu, že se těch 65 let nedožili a tím vlastně poklesne ten průměr. Co já vám vyčítám obecně v tom návrhu, kromě toho, že nejednáte s opozicí u věci, která má dosah, na tom se shodneme, za několik volebních období, tak je to, že vy vlastně od svého nástupu k vládě tady máte dvě mantry. První je řešení zadlužení a druhý je řešení neudržitelného systému důchodu, vyplácení důchodů, změna důchodového systému, reforma a podobně. U toho prvního si neodpustím jednu větu, teď vám Eurostat nějakým způsobem opravil ten schodek za minulý rok. Ukazuje se, že ty schodky jsou velké a vy jste to zadlužili už teďka více než předchozí dvě vlády dohromady za 8 let, takže tam se vám to moc nedaří. Ale když už pak škrtáte, tak už je to na úkor, řekněme, nějaké elementární spravedlnosti. Tady neprojde ani pozměňovací návrh na zvýšení příspěvku na péči v prvním stupni, abyste, kolik tam ušetříte peněz. A na druhé straně ty peníze tady proudí levá, pravá a je vám to úplně jedno. U té druhé mantry, to jsou ty důchody, tak já připomenu, že vy jste už zrušili tu mimořádnou valorizaci, vy jste zrušili i ten příspěvek u penzíka, například pro lidi, kteří pobírají důchod. Pro seniory, kteří pobírají důchod, tak nově, když si spoří, a my chceme po lidech, aby se spořili, tak nebudou mít státní příspěvek. Na to dokonce my dáváme podání k ústavnímu soudu, protože vy jste to udělali i u běžících smluv. I u běžících smluv. To považuji za úplně neuvěřitelný. A dokonce jste tam ty lidi zamkli, protože oni, když by odešli, tak přijdou o ty státní příspěvky už připsané z předchozích let. Dokonce, kdyby odešli a jsou tam kratší dobu než 2 roky, mohou přijít i o svoje vlastní prostředky. To je za mě něco neuvěřitelného. A tohle je vlastně třetí taková věc. Jakoby to znamenalo, že ta situace, v které jsme, aniž byste to řekli, ale těmi návrhy to dáváte najevo, jakoby za to mohli fakt ty důchodci. Protože to je jeden návrh za druhým. Ten, který jsem tady před chvilkou popisoval, za mě je na hraně ústavnosti. Za mě je to protiústavní měnit už běžící smlouvu, nedělat to od nových smluv. A vy jedete dál, že jo, měníte systém valorizace z té poloviny na třetinu toho nárůstu. O tom asi tady bude hovořit nebo hovořil Aleš Juchelka a teďka vlastně ten věk odchodu do důchodu, který teda původně neměl žádný limit a teď má ten limit těch 67 let. A já se obávám, že vy vlastně, jak vy nám vždycky vyčítáte, že my strašíme nebo že my
já z těch různých konferencí, kterých se poctivě účastním, tak si to píšu, ty termíny, rozeštvávat společnost třeba. Jo, to používáte dost často, někteří vládní politici. Rozeštváváme společnost, poštváváme lidi proti sobě a tak dále. Tak já mám pocit, že vy tam vlastně v nás vidíte to, co ve vztahu teďka k důchodcům děláte vy. Vy prostě stavíte ty generace proti sobě. Výčitky vůči seniorům, že ty důchody, ty jejich důchody, že nás zatěžují, že je to problém. Jakkoliv tato úprava samozřejmě se těch stávajících důchodů nedotkne, ale právě ono se jich to dotkne společensky. Společensky se jich ty věci dotýkají, protože je to vlastně nosné téma. Kdyby jsem přiletěl UFON a vzal si vlastně všechny ty změny za poslední rok, tak by měl pocit, že my dáváme na ty důchody 40% ze státního rozpočtu, nebo teda z HDP, by byl přesný, tak jak se to počítá a porovnává v rámci srovnání v Evropské unii, a že to je úplně neudržitelné. Když se podíváte na skutečná čísla, tak my jsme pod průměrem Evropské unie v této chvíli. Ano, do budoucna se to má ten poměr jako zhoršovat nebo zvyšovat. Teď jsme někde 8,5-9%. Když jsem se díval zpátky 10 let, tak to tak osciluje kolem té hranice. Není to tak, že by to vytvářelo tu hokejku směrem nahoru. Ale vy těmi jednotlivými, kdyby to byla jedna změna, ale těmi jednotlivými změnami, co čtvrt rok, co půl rok, vlastně vytváříte ten dojem, že to je ten největší problém. Mě tam chybí, a říkal jsem to konzistentně i u těch předchozích návrhů, něco pozitivního, nějaká motivační záležitost z hlediska prorodinné politiky. To tam není. To tam není, nic takového tam není. Něco pro ve vztahu k seniorům, k jejich práci těsně před tím důchodovým věkem. Možná třeba i nějaké debata o nějakých bonusech z hlediska zdravotnictví, z hlediska správné životosprávy. Prostě něco pozitivního, nějaký pozitivní moment vyvolat. Jo? Zatím je to jakoby trestání. Jednou je to mimořádná valorizace, pak je to zpřísnění u té klasické valorizace, pak je to potrestání těm, kteří si ještě spoří, ale zároveň druhým dechem říkáte lidem, aby si spořili, ale když už teda dosáhnou důchodového věku, tak jim to sebereme. A teďka toto. Takže za mě, já mám v tomhletom, nezlobte se na mě, vyčítám, že vy tímhletím, že se jako zaměřujete jenom tímhletím směrem, vytváříte ty možné mezigenerační konflikty, které by tady mohly být. Takže to dělat vy a nás z toho obvinujete. Já bych nepoužil slovo rozeštvávat společnost, protože mi to přijde jako slovník před rokem 89, jo? Ale vy to používáte dost často a skoro bych řekl, že tady to pasuje. Tohle to vaše slovo. Jo? Protože z toho vyplývá, že když se bavíme o věcech pro lidi se zdravotním postižením nebo pro seniory, tak na to peníze nejsou, ale na jiné věci samozřejmě se peníze najdou. No a proto mě oslovil z hlediska právě toho mezigeneračního pohledu ten text. Byl u toho autor, neznám vůbec, Jaroslav Štefec, který to údajně dal dohromady z různých asi podnětů na internetu, poslal to mailem. Mě to zaujalo a myslím si, že to jako krásně popisuje tu generaci, která, nevím proč, a vy to na mikrofon jakoby neřeknete, nepřiznáte, a já tomu rozumím, abych to taky neudělal, vám leží v žaludku ty výsledky voleb posledních, si myslím, že to jenom jakoby podtrhli. A proto si teda dovolím teďka v závěru, a využiju toho, přečíst ten text a ten takový ten politický statement a čísla a statistiky si potom nechám
s dovolením na třetí čtení. Takže teďka už budu číst něco, co není můj text, a myslím si, že to krásně shrnuje tuhletu generaci, o které se bavíme, na kterou tohleto přímo nedopadá. To já neříkám, abyste mi to pak nevkládali, nepřihlásili se faktickou. Ale která vlastně tímhle s tím se cítí být poškozena tou atmosférou. Jo, že prostě vlastně ty důchody nás stojí peníze a my se zadlužíme a pan ministr nebo někdo ví, že za 30 let to bude 300 miliard a teď to ví úplně přesně na korunu a působí to jako deficit 300 miliard toho důchodového systému a působí to potom ve výsledku hrozně komicky. Takže mi dovolte přečíst tenhle ten text, takže nebudu mít teďka na vás chvilku oční kontakt, tak mě doufám omluvíte. Jak nás vlastně charakterizovat? Narodili jsme se ve 40. a 50. letech a vyrůstali v 50. a 60. Studovali jsme v 60. a 70. letech a v 70. až 90. jsme se ženili nebo vdávali. A také objevovali svět. Začali jsme dobrodružství konce 80. let, zlatá 90. a přehoupli se do roku 2000. Po roce 2010 už jsme byli tím moudřejší a teď ve 20. letech prostě jedeme dál. Jako děti jsme nosili kraťasy, potom kalhoty do zvonu, minisukně, boty na jehlách a na platformě kombinézy modré džíny. Byli jsme očkováni proti pouhým čtyřem nemocem. Vyhnuli jsme se díky tomu dětské obrně, tetanu, tuberkulóze, neštovicím, před nimiž nás chránila kolečka na ramenou. Neznali jsme pojmy jako lymská borelioza, prasečí nebo ptačí chřipka, covid, opičí, neštovice. Pili jsme vodu ze studní, později z vodovodní sítě, tak to já piju i dneska teda, a limonádu ze skleněných lahví. Zeleninu a ovoce jsme měli vždy čerstvé. Mléko jsme kupovali do 2-litrových konviček, s nimi jsme také v neděli chodili tatínkům a dědečkům pro pivo po obědě do místních hospod, aniž by se nad tím kdokoliv pozastavoval. Zlomená noha nebo ruka byla naše blbost, neřešila ji ani tehdejší veřejná bezpečnost, ani sociálka. Hodně jsme četli, chodili tancovat na zábavu, diskotéky. Jezdili na čundry, na chmel, na brambory, pekli si buřty, napíchané na prutech, venku na otevřeném ohni. Náboženství, pohlavní preference nebo genderové problémy nebyly předmětem našich sporů a diskusí se spolužáky. Naše první kolečkové brusle měly 4 kolečka, měli jsme 3 kolky, šlapací kola, později mopedy, benzínová a naftová auta. Teď jezdíme hybridy nebo elektromobily. Přešli jsme od telefonu s vytáčenými čísly s operátorem spojujícím dálkové hovory a placených telefonních budek k videohovorům s přáteli kdekoliv po světě. Postupně jsme přešli z vinylových desek přes magnetofonové pásky a CD k online hudbě a také od ručně psaných dopisů a telegramů k e-mailům a WhatsAppu. Jsme lidé analogového dětství a digitální dospělosti. Od poslechu živých her v třílampovém rádiu a sledování černobílé televize s obrazovkou velikosti pohlednice jsme doputovali k barevnému 4D Ultra HD a 3D schopnosti multimediálnímu centru na celou stěnu. Chodili jsme do videopůjčoven s VHS kazetami, teď se díváme na Netflix a YouTube. Pracovali jsme na sálových počítačích s děrnými štítky a domácími počítači se záznamem na magnetofonové pásky a na diskety. Teď máme internet, počítače s gigabajtovými paměťmi a stovky megabajtů v chytrých telefonech. Hrali jsme Člověče, nezlob se, šachy, dámu, prší, kuličky, monopoly, později mini, pasiánc na stolních počítačích, teď máme smartphone, Candy Crush, solitaire a hrajeme hry na Steamu. Zažili jsme biologickou revoluci, za našeho života byly objeveny a poté i přečteny molekuly DNA, RNA. Začaly genové manipulace, jichž se dnes děsí celé lidstvo, ale také genová terapie nebo genetické hledání příbuzných. Za nás startovaly rakety s prvními umělými družicemi i rakety schopné nést jaderné hlavice. Zažili jsme první kosmonauty i přistání lidí na měsíci. Zažili jsme Sputnik 1, první vědecké družice, Země i vesmírné sondy, které se během našeho života prozkoumaly snad všechny planety naší sluneční soustavy. Prošli jsme 7 až 8 desetiletími, 2 stoletími, 2 tisíciletími.
Hodně jsme toho zažili a náš život byl krásný. Pokrok, který šel kolem nás, byl ohromující. Viděli jsme vznikat všechno, čím žije současné lidstvo a čím, jak doufám, bude žít i v budoucnu. Naše generace byla svědkem daleko většího počtu různých vědeckých revolucí než kterákoliv před námi. Dokázali jsme se přizpůsobit obrovským změnám a vstřebat je bez hroucení, stresu, sebevražd, neurost a nespavosti. Hodně nás už zemřelo, ale stále jsme zde a navždy zůstaneme jedineční. My dnešní důchodci. Tak už nás laskavě nechte na pokoji. Teď takový vulgární výraz, který teda nahradím. Jo, tak už nás nechte na pokoji. Nedělejte do nás denně v médiích, v poslanecké sněmovně nebo ve vládě. Je nás pořád dost na to, abychom vám to dokázali vrátit. Volby se blíží. No, tohleto je takové shrnutí toho pohledu, neříkám, že celé té generace, ale hodně lidí to takhle vnímá a můžete si za to sami, protože vy těmi návrhy za poslední rok a půl, a jak říkám, minimálně jeden z nich je u Ústavního soudu, tak na tu generaci útočíte, jak na ty současné důchodce, kterých se dotkly ty změny předchozí, tak na ty důchodce budoucí, kterých se dotkne tato změna. Takže já bych vám, kolegyně, kolegové, doporučil. Už nemáte 108, už máte 104, postupně se vám to jako drolí, už by to opravdu chtělo začít komunikovat i s opozicí, zejména u témat, které přesahují toto volební období. Tohle je úplně krásný příklad. Nerozumím tomu, proč u témat, jako jsou exekuce, insolvence, to jakž tak jde, a tady je v tom velký problém. Proč prostě nemůžete jednat s opozicí a dohodnout se na něčem, co by dávalo smysl a vydrželo více než jedno nebo dvě volební období. Takže já bych vás k tomuhle tomu vyzval. Konec konců evidentně to nemáte úplně přesně propočteno, protože jak jsem řekl, byste nikdy nepřišli s pozměňovacím návrhem, který vlastně staví na hlavu to, s čím jste sem přišli původně při prvním čtení. Takže si myslím, že nějaký posun tam být může. Já se těším na tu odpověď, jestli tam je pan ministr přihlášen, teďka nevím, vidím tam jedničku, ale ten základní můj teďka dotaz týkající se toho pozměňovacího návrhu je to, proč a co se změnilo mezi prvním a druhým čtením ve vašich výpočtech 30 let dopředu, že předtím jste měli návrh, který neměl horní limit a rychlost 2 měsíce za rok, teď tam dáváte horní limit 67, rychlost měsíc. Jak jste přišli na těch 67, proč jste to nevěděli předtím, kde se vzal ten posun? Já vám děkuju za vaši pozornost.